Vítáme vás v nové epizodě po týdenní pauze podcastu Česká jízda. Čau Vojto. Čau Dáťo. Ty jsi měl týden dovolené, skončili prázdniny, dneska byl první školní den a začíná se toho celkem dost dít. Tak já jsem si pro tebe připravil takových 10 bodů, 10 událostí Vrátěvo z minulého desetero. Týdne. Výborně. Vrátěvo desetero, které tady probereme. U některých se shodneme, u některých se možná neshodneme, někde budeš trošičku kritičtější, někde se budeš rozčilovat. A někde budeš jenom kroutit hlavou, jo? Tak jdeme. Já jsem melancho, já se nebudu rozčilovat. První bod. To už víme docela dost dlouho. Piráti jsou v problémech kvůli digitalizaci stavebního řízení, respektive Ivan Bartoš je v problémech. A minulý týden v úterý, to tuším bylo, měl schůzku s premiérem Petrem Fialou a Petr Fiala ho podržel. Co si o tom myslíš? Čekal jsi nějaký zemětřesení politický, nebo myslíš si, že to je tak, jak se dalo čekat? Máš pravdu, Vráťo, já jsem byl týden pryč, takže dneska jsem doháněl vlastně všechno, protože jsem si užil skutečně digitální detox, kdy jsem měl de facto vypnutý telefon a na nic nereagoval a nic digitálního nepřijímal a bylo to poměrně očistný a poměrně to doporučuji. Závidím. Jednou za čas udělat všem, z týče Pirátů asi mě to nějak nepřekvapuje, jo? Nicméně já nesouhlasím, a ty jsi k tomu psal text, pokud se nepletu, přesně k tomuhle z tomu dva texty. A já s tebou asi v tomhletom ohledu nesouhlasím s tím, že Petr Fiala Ivana Bartoše podržel, respektive nevidím to tak definitivně, pořád si myslím, já to čtu tak, že mu dal nějaký čas na nápravu toho problému, který tady skutečně je. Už to není o tom, jak spousta komentářů dřív artikulovala, že vlastně jako to digitální stavební řízení jako jede skvěle a že to kritizuje pouze opozice a města, které jsou z pohledu zastupitelstva, případně primátora ovládaný opozicí, hlavně ano. Jako je to skutečně objektivní problém, jako snaží se na to kritika od všech Ivan. Profesních skupin. Jo. Takže ten problém tady evidentně je. Ivan Bartoš má nějaký čas na nápravu a samozřejmě jako se to pokusí napravit. Tam je základní jakoby problém v tom, že to tepe jako do té základní DNA Pirátů. Piráti po každý jako pořád prohlašovali. Jejich parketa. Oni jsou ty skvělí v té digitalizaci, oni jsou na internetu jako doma. A najednou prostě, když má přijít digitalizace jako něco, co je jejich forte, tak to nezvládají. To je základní problém a to je podle mě bude stát spoustu politického kapitálu. Tam je ještě zajímavý, že Bartošovi mají z úzkých pomoc taky ministr dopravy Martin Kupka, ministr průmyslu Josef Síkela a ministr financí Zbyněk Stanjura. No to jsem zvědavý na to Josefa Síkelu, no, teda jak bude pomáhat. Odjede za chvilku. A já k tomu řeknu ještě jeden takový komentář. Já jsem měl už pár zkůzek, jak říkám, pomalinku se to rozjíždí, čekají nás za necelý 3 týdny volby. Už myslím si, že už panuje jistá taková nejistota nebo takový napětí v zákulisí. V každém případě, pokud jsme si mysleli během těch 4 let v různých situacích, v různých fázích, že by Petr Fiala měl třeba i bouchnout do stolu a přijít s nějakou rekonstrukcí vlády nebo s nějakou novou dynamikou nebo něčím podobným, tak to, co se stalo minulý týden, nasvědčuje tomu, že to ta vláda dojede tak, jak to jela celý 4 roky. To znamená, že pakliže se nestane něco opravdu mimořádného, že by to úplně bouchlo, tak prostě on bude chtít, aby ta vláda dovládala v tom formátu, v té pětikoalici, protože vědí, že lidi nechtějí po nich, aby se hádali, aby nepochopili podobnou turbulenci, jako udělal třeba Sobotka tehdy s Babišem. Je třeba si říct, Petr Fiala si buduje tu auru toho konsenzuálního politika, který je rád označovaný za to, že všechny jako dokáže zmanagovat, vyřešit a pořešit vlastně celý ten slepenec pětikoaliční s odlišnýma prioritama. V této souvislosti ale nicméně, a skutečně krátce, protože těch bodů máme 10, jo, ale 2 postřehy. Jeden z nich je, že Piráti jsou postradatelní pro tu vládu. Jasně. Pokud se na to podíváme čistě matematicky, tak mají 4 poslance ve 107, vlastně jakoby Petr Fiala se bez nich obejde. Druhý postřeh, který vlastně navazuje na ten první, je to vyhrožování Ivana Bartoše, pokud se nepletu, ohledně rozpočtu. Kdy vlastně, a teď mě případně doplně, já možná jako to mám jenom z titulku, respektive z Perexu, ale Ivan Bartoš údajně snad prohlásil, že v současném znění ten rozpočet nepodpoří Piráti, protože jeho ministerstvo pro místní rozvoj nemá dostatečný objem prostředku nebo něco takového. Což jako na to, že člověk jako je postradatelný, jsou poměrně silný slova z mýho pohledu. No a podle mě, jako já ještě k tomu řeknu ještě jeden postřeh z druhé strany. Jo. Já jsem mluvil i s některými zástupci koalice, oni jsou přesvědčeni, že ty volby jako dají, že je můžou dát. Teď o jakých volbách mluvíš, ale? Sněmovních. To znamená ty za rok. Jo. A podle mě Petr Fiala moc dobře ví, že pokud se to má stát realitou, takže musí uspět v rámci možností všech 5 stran.
Jinými slovy řečeno, pokud by se Piráti odstali někde na 6 na 7%, což jim reálně hrozí, mimo jiné právě pro kvůli té spackané digitalizaci, tak těch, řekněme, 6-7%, které by ztratili, by prostě v celku té koalici chybělo. Jinými slovy, já si nejsem přesvědčený o tom, že ty lidi, kteří volili Piráty, budou volit ODSku a podobně. Hele, to tady takže, jako takový od stolu vrátí. Ale pokud má ta koalice uspět, tak předpokladem takového scénáře je, že každá z těch 5 stran, nebo ta trojkoalice a ty 2 strany, si šáhnou prostě na maximum možného. No, to si myslím, že stojí za těch scénářů je spousta. No, jeden z těch scénářů jako byl takový, že prostě přesně ty menší strany vlastně jako se dostanou přesně pod těch 5%, to znamená jako seberou dostatečný počet hlasů z té opoziční strany, ale nezískají zástupce v parlamentu. Jo. To byl ten scénář, který vyšel minule letos, respektive příští rok, to může být úplně jiný scénář. Sparta v lize mistrů uspěla, člověče. Normálně. Ty mě chceš vytočit hned na začátku, to je neskutečný. Sparta postoupila do ligy mistrů, myslím, že po 19 letech. A Slávě. Naopak opět nepokutilo. Pokud chce někdo důkaz nezávislosti Info.cz na majiteli Danovi Křetínském, tak tady je. To je naprosto ostudná zpráva, ostudná informace a samozřejmě Slavia má větší, nebo měla, je synonymem té ligy mistrů z českých klubů jako Sparta. Nebudeme se v tom nějak ním rád. V každém případě je to škoda, že nepostoupili oba ty týmy. Já jsem viděl. A já si teda myslím, že Slávie měla podstatně těžšího soupeře. Dokonce si myslím, že z těch možných, který mohla dostat, měla toho nejtěžšího. Určitě. A to se historie neptá. Ale... A Sparta měla vlastně jako jednoduchého soupeře. No. Zároveň, co jsem viděl zpětně potom, tak Slávia ten druhý zápas se hrála fakt nádherně. Teda nedostatkama v efektivitě, což je dlouhodobý problém Slávky. Tak jsem se o to připravila. Další téma, také minulý týden, v polovině minulého týdne, já to uvedu. Marian Jurečka už v červenci přišel s tím, že chce přidat 360 tisícům lidí, kteří pracují pro stát a jsou nejhůře placení, typicky třeba školníci nebo kuchařky, ale těch pozic je výrazně víc, tak jim chce přidat nějaký peníze, v tom návrhu to bylo opět až o 7%. Na vládě to neprosadil, tam prošlo nějaký kompromisní návrh, který počítal ze 3%. Minulý týden v úterý, ve středu měli kvůli tomu, byla kvůli tomu tripartita, nebo vláda měla zkusku s odbory. Tam došlo ke karambolu, já jsem mluvil v ten den s jedním člověkem, který byl přímo účastník té schůzky, takže tvrdil, že Jurečka ještě v noci rozesílal poslední finalizovaný návrh a že ráno to nakonec bylo úplně jinak, než co posílal v tu noc. Jinými slovy, je dost možný, že vláda zase dost improvizovala. Trochu mě ztrácíš teď. V každém případě to neprošlo. Odbory dneska je pondělí, natáčíme v úterý, když tady to půjde ven, tak se mají nějakou... Natáčíme v pondělí, vrátě. Jo, a v úterý to půjde ven a v úterý ten stejný den se odboráři mají sejít a vyjednat nějaký další postup ve hře, jsou stávky a podobně. To je jediný, co umějí odboráři, hrozit stávkama, kandidovat na prezidenta. Jo, ale na druhou stranu, jako stávkovalo se už téměř se stávkovalo ve zdravotnictví, stávkovalo se ve školství, stávkovalo se na soudech, byly tady protesty zemědělců. Myslím si, že se to vládě zas tak nehodí do krámu, aby prostě v tom posledním roce před volbami. A tak pochopitelně, jako samozřejmě, jako žádná vláda jako nechce, aby se proti jednomu z jejich rezortů stávkovalo, to je asi pochopitelný. Na druhou stranu, já nějak jako nevím, co k tomu říct. Jo. Prostě já odbory vnímám velice kriticky, jako nevnímám. Jako... Ale s tou iniciativou přišel koaliční člen? Jasně, já se k němu dostanu. To byla iniciativa Lidovců. Já se k němu dostanu přes ty odbory. Pravděpodobně vědí, proč to dělají. No tak protože se blížejí volby, jako a protože Lidovci mají 2,5%. To je asi jako poměrně jednoduchý, jako proč to dělají. Takže Jurečka neuspěl, dá se říct, že v prvé řadě Marian Jurečka, předseda Lidovců, neuspěl uvnitř pětikoalice, protože s tím návrhem, ten jeho původní návrh neprošel. Já si myslím, že neuspěl v rámci trojkoalice dokonce, protože dovedu si představit, že ten hlavní střet byl se strážcem kasy s Zbyňkem Stanjurou. Petr Fiala oslavil o víkendu 60. Všechno nejlepší, pane profesor. A Andrej Babiš dneska, v pondělí, má 70. 70 let. Bratě, až ti bude 70 let, budeš chtít ještě být v novinařině aktivní? Myslím, že už ne. Ne, já se nad tím dlouhodobě zamýšlím. A ta debata samozřejmě tady je akcentovaná, když se podíváme do Spojených států, kde nás v listopadu čekají prezidentské volby a obou kandidátům taky táhne na 70, tuším. A vlastně ta diskuze se točí ohledně toho, že zatímco
od to pasivní volební právo nebo to právo být volen vlastně má ten spodní limit, to znamená, musí ti být nějakých 40 nebo podle dané funkce, tak z pohledu toho horního limitu, tak tam není. A vlastně jako je zajímavá minimálně myšlenková úvaha, jestli to do té legislativy nezadat nějaký horní limit, když už lidé nemají soudnost třeba v 80, v 90 letech kandidovat na veřejné funkce, když už jako evidentně ty kognitivní funkce jsou objektivně horší než u mladších kandidátů a veškerý další. Jo, to prostě. No mě napadá ještě jiná věc, jako samozřejmě ti v těch... Já jsem pro teda, jako mimochodem. Já si myslím, že to dává smysl. V těch vrcholných... Že to není diskriminační. Jo. V těch vrcholných funkcích je zjevný, že ti politici celkem se rychle opotřebovávají, jsou unavení. A na jednu stranu teda se musí nechat, že pokud Andrej Babiš zakládal hnutí ANO v roce 2011, takže už se pohybuje v té vysoké politice poměrně dlouho a se divím, jako, že vlastně už není fakt vyčerpaný. Jo. A navíc to jede fakt na sebe celou tu strukturu toho hnutí, který založil a jehož je majitelem. Podle mě už jako jede jenom z provozu. Jede z toho, že jede, protože jako, jak se dostaneš do toho kola, tak potom postupně jako by zapomínáš na ty důvody. No. Já neustále si kladu otázku, vlastně, jako kdybych měl k dispozici jeho majetek a jeho vlastně jakoby podnikatelskou moc nebo biznisovou moc, tak jestli by mi stálo za to vlastně se handrkovat ve sněmovně 12 let nebo kolik a kazit si tím dny, který bych mohl trávit asi poměrně líp. Další téma, to je taky zajímavý, i když vlastně už téměř nestojí za řeč, ale souvisí s tím Babišem, a to je Soctém a komunisti. To je každý téma, jako by vydalo na centrální téma české jízdy, ale hele, předseda sociálních demokratů předminulý týden rozeslal dopis. Ježíš, jak se jmenuje vlastně? Michal Šmarda. Já si dovedu představit, že většina posluchačů neví. No. Fakt? Rozeslal dopis svým levicovým přátelům z jiných stran, mezi něž zahrnul i Kateřinu Konečnou a pozval ji na minulou středu na jednání, načež se to objevilo v médiích a začalo se psát o dalším slučovacím sjezdu komunistů a sociálních demokratů. Trošku přeháním. A v pondělí tuším z toho vycouval. Takže poslánek. Já nevím, když s ním mluvíš, tak vždycky byl ten člověk, který kritizoval spolupráci sociálních demokratů s Babišem a zároveň se docela ostře vymezoval právě vůči komunistům, jo? Jakože tyhle dvě hrany si držel. V krajích už mají nějaký společný kandidátky, pokud se nepletu, ne? No a tak v krajích tam jako někde občas něco jako se vyskytne, ale on to hází, stačilo v krajích, myslím, že spíš ČSSD, to znamená s Paroubkem. Ale vyskytuje se to třeba v senátních volbách, to se týká jak ANO, tak stačilo. A on to vždycky háže na ty kandidáty nebo na ty místní. Jo, tak to je samozřejmě jako logický alibismus, že prostě. No. On kdyby řekl prostě s touhletou stranou nejdeme. V každém případě jako je to fakt smutný pohled, ani se mi to nechce moc komentovat, ale ta bezradnost je jako do očí bíjící, nevědí, Michala co mají Šmarty. Dělat. No, nebo levice obecně. Celé té strany. No, ale levice obecně, no. Kateřina Konečná, jako já ji nesnáším a nesnáším všechno, co reprezentuje v zásadě. To říkám naprosto na rovinu. No. Nicméně jako je třeba jí uznat prostě úspěch, který zaznamenala v evropských volbách, kdy přisvojila si velice agresivní rétoriku, kterou jsme znali občas jako z jiného prostředí než úplně z politiky. Je to proti v zásadě protivládní, protifialovská, taková ta retorika, kterou často jako vidíš na setkání proruských vlastenců a podobných pofiderních setkáních. A dokázala s tím udělat procenta a pochopitelně, když seš jako Michal Šmarda a máš zisk jako v jednotkách procent, snad procentom, nevím, to jako jsou to statistická chyba teďkon, tak samozřejmě, že to musí předsedovi sociální nebo socdem imponovat. Otázkou je, protože pokud se vybavuje, a to mě zajímá tvůj pohled, protože ty samozřejmě tu levici sleduješ poměrně často, poměrně dlouho, tak Michal Šmarda vlastně nastupoval na post předsedy asi 2 roky zpátky, jestli se nepletu, něco takového. To bude víc. S tím, že chce tu stranu obrodit a udělat z toho zpátky, jako dostat na víc sluní a do poslanecké sněmovny samozřejmě a finančně konsolidovat a tak dál. A zatím jako ta strana je pro mě 2 roky neviditelná, jako doslova neviditelná.
Oni prošli jako nějakým tím rebrandingem. Jasně, na to Socdem, což bylo jako víc matoucí než cokoliv jiného. První rok se zabavilo dluhama, to snad se podařilo nějak vyčistit, rozprodali nějaký majetky. Pak je přesně to, co říkáš, já jsem byl na konci na tom minulým sjezdu. Evropské volby se jim nepovedly, ale s tím počítali. De facto jako no to vlastně, kam mířím je, jako jestli není čas na novýho předsedu. A nebo předsedkyně. Já jsem a ty víš, kam mířím. Jo, tak Jana Maláčová poskytla rozhovor Mladé frontě, kde to připustila. Jana Venezuela Maláčová. To si nechme na Indii. V každém případě, já si myslím, že já nevím, jestli dovoleb rok před volbami má to smysl. A dokonce si troufám tvrdit, že pokud by to nové vedení, ale podle mě ta strana by se rozpadla, nepřistoupila na tu alianci s Kateřinou Kodlečnou, tak jako její šance jako samostatné kandidátky, anebo s těmi úplně pidi stranami, jsou téměř jako nulový, jo, když nebyli schopní uspět v komunálních volbách v Praze. Tak Praha je asi specifická pro Socdem. Nevím, je to prostě... Jako je to čtvrtý nejbohatší region Evropské unie. Jako dokud Babiš prostě bude luxovat těch 35% voličů, který luxuje, tak pro kohokoliv v tom spektru, na té straně spektra to bude. Ale tak tohle to zase nemůže být výmluva prostě, jako říct, jako jde nám to blbě, protože Babiš, no, tak to můžou zabalit prostě a rozpustit tu celou partii. Jako, no. To k tomu to spěje, no. Jako pokud těch příštích volbách neuspějou, tak prostě už jako nebudou nikde. Jo, nebudou v komunále, nebudou na krajích, kromě Martina Netolického prakticky, a nebudou na centrální. Vlastně skončí jako Lidový noviny. Nejstarší český deník, nejstarší česká politická strana. Já nevím, mají tam možná dva senátory, nebo tři, nebo něco takového. Takže to je levice. Pojďme na hlavní téma. Hlavní téma, tvoje hlavní téma. No to, a hlavní téma této země. Ježiši, už to komentoval téměř každý. A bude se komentovat ještě celé září bude, až jen. To je pravda. A hovoříme o návrhu rozpočtu státního na příští rok, který Zbyněk Stanjura měl předložit do konce srpna, což se mu podařilo s předstihem jedné minuty. Mě tím připomněl, já se nechci srovnávat se Zbyňkem Stanjurou, ale v tomhle tom jsme byli stejný, protože stejně tak já jsem ukládal seminární práce jako do informačního systému minutu před deadlinem a doufal jsem, že mi připojení vydrží. Nejpozději 30. září by se to mělo odeslat do sněmovny. Jo. A během října, tuším 23. října, je to na programu poslanců. Jo. Takže jaký je tvůj základní komentář? Hele, říkal jsi to... Pravicová vláda, tvoje pravicová vláda, že jo, předložila pravicový tohle rozpočet. Tohle není moje pravicová vláda, to není moje pravicová vláda. Tak já ještě, než si to rozmyslíš, jo? Já to mám rozmyšlené. Jo, tak můžu, ale stejně, tak dobře, ale já ještě něco řeknu k tomu. Tak řekni. Já jsem si tady našel... Tohle je první část. Celou epizodu najdete na info.cz.